Jste starší stárci, vy dva. Řekněte o sobě pár slov vlastně. Jak se jmenujete? Takže já se jmenuji Jiří Vioral, jsem vlastně rozený tady Jarošovák. V kroji chodím už po šesté, samozřejmě mě to baví, chodíme spolu i s tanečnicí na slavnosti vína. Snažíme se udržovat tady ty folklorní tradice, vlastně tady ta chasa je dosti veliká, jsou to vesměs všichni rození Jarošovjáci. No, myslím, že počasí nám dneska vyšlo. Jirko, jak jste se k tomu dostal? Jak jste získal ten vztah? Tady taneční se mě kdysi přemlouvala, že jí odešel tanečník, jestli bych s ním nechtěl tančit, protože už se známe dlouho. Tak já jsem řekl, že jo, od té doby už nás to drží a chodíme spolu vlastně do teďka. Doufám, že v tom budeme pokračovat. A čemu se jinak věnujete? Jinak studuju architekturu na Ostravském, v Ostravě, na Vysoké škole báňské. A jinak jsem dobrovolný hasič tady v Jarošově. A co byste chtěl v životě dělat teda? Navrhovat, jakoby ano, projektovat, ano, projektovat domy? Baráky a samozřejmě se věnovat tady tomu navrhování. A tradicím chcete zůstat jakoby věrný? Určitě co nejdýl to bude. Dobře, děkuju. A jak se jmenujete vy? Starší stárka teda? Já se jmenuji Andrea Večeřová. Nahody chodím 8. rokem. Jak už Jirka říkal, vyměnila jsem tanečníka. Mý tanečník vlastně už přestal chodit. Jinak Jirka už tady o chase řekl. Já jsem teda rodinná mistřičanka, ale tady jsem vlastně od necelých 2 let. Rozumím. A řekněte mě, co vás baví, třeba na tradicích nebo na hode? Ta atmosféra, ti lidi, prostě ty kroje, je to krásné a patří to prostě sem do dědiny. A já mám pocit, že máte něco i nového, že toto je šité spíš nově? Ano, to je skoro všechno nové, no. A jak jste to je vaše vlastní, jakoby? Ano. To jste si nechala ušít, nebo něco? Něco jsem koupila už hotové, třeba suvině, a jinak babička a známí šili. A dal vám na to někdo peníze, nebo za vlastní, jestli se můžu zeptat? Za vlastní. A nelitovala jste těch peněz, nebo tak? Vůbec ne. Mám v plánu chodit ještě, dokud budu moc, takže toho nelituju. A čemu se věnujete takový? Já pracuju v reklamním studiu v Uherském Hradišti. Dělám grafiku. Takže reklama, ale zároveň tradice, ano, že jo? Nejde to dohromady, počítače a tradice, ale... A když byste někomu, kdo nežije v tradicích a tak dál, žije někde třeba i v jiné části republiky, co byste mu řekla? Proč tradice třeba mají smysl? Je to prostě, jak říkáte, tradice. Se na to podívejte. Ráda tím žijete. Ano, je to úžasné, tam folklor vůbec. A daří se i v Jarošově jakoby udržovat hody? Ano, tady jsou hody každý rok, udržujeme vlastně i fašán. Ano. Velikonoce. Kluci chodí i krojovaní někdy, takže... Děkuju moc, mě štěstí. Takže zase jenom, vy jste mladší stárci, kdybyste mě řekli, vy se jmenujete... Teresa Krymánková. Tereza. Terezo, jak se to stalo, že jste se stala mladší stárkou? No já jsem to vůbec neměla v plánu, ale můj stáreček někdo přemlouval, až mě přemluvil. Dalo to hodně práce? Tak dalo, vzhledem tomu, že Tereska není odtud, Tereska je z Otrokovic, takže bylo to trošku nezvyklé, ale nakonec jsme to zvládli a myslím, však uvidíte sami. A vy jste jakoby kamarádi nebo chodíte spolu? Takže vy jste vlastně, jako a vy jste chtěl svou přítelkyni přesvědčit, že by jako tohle? By to bylo nejlepší. Ano. No a řekněte mě, jaké to je teda pro vás jako z Otrokovic, asi nepolíbenou úplně zas tak? Je to hodně šílený nezvyk, je to něco krásného, protože v Otrokovicích nic takového není, takové tradice tam nedodržujou. Takže je to krásné, ty kroje, ta atmosféra tady, je to úžasné. Takže nelitujete toho? Ne, vůbec. Ty nervy pracují, ale je to úžasné, stojí to všechno za to. Děkuji moc. Děkuju.